Přeji vám krásné odpoledne. Včerejší horko, dnešní zima vás neodradili. A my můžeme prožít krásné odpoledne tady na Líšeňském kostelíčku. Stojím tady asi ne tak úplně správně, ale nechci vás zahlcovat přemírou historických informací, z nichž velmi mnozí znáte a víte. Nemám taky rád, když se publikum zahlcuje letopočty, ale dneska toho využiju, protože dneska ty letopočty jsou takovým přirozeným vodítkem. Stalo se to někdy buď před rokem, anebo v roce 1630. O dva roky dřív, v roce 1628, Líšeňské panství koupila Eliška Bergerová z Bergu, horlivá katolička, a přišla po šlechtě evangelické, protestantské. Do té doby se datuje ta krásná barokní legenda, která má v Líšni tolik variant a tolik různých znění, tolik různých vizí, jak to tady mohlo vypadat. V prvé řadě tady, kde stojíme, byl borovicový les, nebo aspoň háj, tak se to píše v těch starých kronikách, že tady byl borovicový háj, a ona sem údajně měla chodit s tím svým synáčkem, který byl slepý. Nicméně my nevíme, jestli opravdu existoval, jestli nejsme na půdě té rozvinuté, krásné barokní legendistiky, protože ten její syn není nikde doložený historicky. Víme, že měla dcery, ale že měla syna, to z historických pramenů nevíme. Nicméně ta pověst je tak krásná a tak hluboce plní tu vizi té barokní legendy o vzniku poutního místa, že se nedivím, že ti naši předkové ji krásně využili a vlastně po celou tu dobu až do současnosti v různých podáních a v různých zněních ta barokní legenda tou Líšní a blízkým okolím putovala. Synáček se tady údajně uzdravil, údajně se mu tady zjevila Panna Maria, je to krásné svědectví. Ať už se ten skutek stal jakkoliv, ať už ty události běžely jakýmkoliv způsobem, pro nás je důležité, že v roce 1630 tady Eliška Bergerová z Bergu postavila dřevěnou kapli zasvěcenou paní Marii Pomocné na památku toho velkého slavného zázraku, té veliké události, která jí přinesla tolik radosti do života. A tak myslím, že ten její otisk, ten její čin je vlastně velkou výzvou i pro nás, abychom o radost, kterou v životě máme, tak abychom se dělili s druhými, protože potom ta naše radost bude nabývat. Ta poutní kaple byla od začátku velmi hojně navštěvována, takže už v roce 1634 byla vysvěcena kaple nová samotným olomouckým biskupem a kardinálem Františkem Dietrichsteinem, což nebyl jen tak ledakdo, říkalo se mu taky pán nebo kníže celé Moravy, a svoje velké sídlo měl v městě Mikulově, Mikulovský zámek mu patřil, a samozřejmě byl to velmi vlivný člověk, velmi vlivný politik, ale pochopitelně také velmi vlivný duchovní a velmi vlivný kněz. Ten tedy v roce 1634 vysvětil už kapli kamennou, no a potom ta barokní tvářnost toho vrchu se rozvíjela dál, vznikly tady ty ambity, ty ochozy pro ty poutníky, kteří byli ušlí po těch dlouhých cestách, po těch dlouhých poutích. No a sláva toho poutního místa se šířila široko daleko. Za zmínku stojí to, co ti kronikáři doboví zaznamenali, že vlastně to Líšeňské poutní místo paní Marie Pomocné, nebo později se začalo říkat Líšeňské, takže bylo zahrnuto do té velké poutní trasy mezi Žarošicemi, Křtinami, Sloupem v Moravském Krasu, v Ranovém tady u Brna, že to opravdu bylo velmi významné a ti poutníci se tady zastavovali a byla to pro ně důležitá zastávka. Po té slavné etapě těch barokních poutí od té třetiny 17. století až do vlády Josefa II. Přišlo takové, bych řekl, dost drsné rozhodnutí zemského gubernia tady v Brně na základě josefinských reforem. V roce 1784 bylo rozhodnuto, že kaple bude zrušena, milostný obraz
který byl uctíván jako zázračný, takže bude přenesený do farního kostela svatého Jilí v Líšni. A tam také zůstane, no a že poutní místo bude rozbořeno zkrátka dobře a bude věc vyřízená a vyjednána. To se samozřejmě Líšňákům nelíbilo, protože Líšňáci jsou sami o sobě velmi houževnatí a velmi takový úporní, když chtějí, nakonec myslím, že každý z nás tím má nějakou zkušenost. Takže se jim to nelíbilo a samotní lidé prý zabraňovali těm vykonavatelům toho rozkazu, aby ten obraz odnesli do toho farního kostela. A třikrát tam byl odnešený a třikrát se prý zázračně vrátil zpátky, takže vidíme, jak ta barokní legendistika se rozvíjela, jak vlastně ty jednotlivé motivy na sebe navazovaly. To, co nám zůstalo v těch starých pověstech, tak vlastně má svůj zřejmě takový reálný základ. Kaple nakonec byla přece jenom rozbořena. Z té suti, z toho stavebního materiálu, částečně byla dostavěna líšeňská palírna na náměstí, pamětníci víte, tu si pamatujete. A tak, když ji bourali někdy po polovině 20. století, tak myslím, že málo kdo z těch pseudostavebníků věděl, že vlastně bourá stavební materiál, který je ze 17. století a ze kterého kdysi byla postavena tady tato poutní kaple. Hraběcí zahradník Rudolf Lím tady na tom návrší, které vzniklo, tak vysázel akátový háj. Líšňáci ale nezapomněli na svou panu Mariu a docela, myslím, že aspoň podle těch pramenů, hojně sem putovali, dokonce i procesí sem chodila, aby tu svou Matku Boží Líšňáci ctili. Tak to probíhalo, nevíme, zmapováno to není. Až v roce 1805 postavila Eva Tůmová, Líšenka, postavila tady ten kamenný kříž, který je dodnes před kaplí, je samozřejmě renovovaný, je opravený krásně, tak postavila na památku toho, že to kdysi bylo poutní místo, postavila tady tento kříž. No a další významný letopočet je rok 1867. V roce 1867, jak si pamatujete mnozí ze školy, bylo uzákonněno rakousko-uherské vyrovnání, ale to pro nás tady v Líšni nebylo tak úplně nejdůležitější jako to, že vysázel na žádost nebo na prosbu Egberta Velkrelyho, velice osvíceného líšeňského hraběte a významného politika v rámci Rakouska-Uherska, vysázel tady na tom kopci třešňový háj. Ten třešňový háj nebyl ledejaký. Málo kdo dneska ví, že čítal víc než 5000 stromů, takže to byl opravdu takový sad, který se táhl přes tento kopec až někam do toho úpatí starých zámků, tak to byl opravdu takový rozlehlý komplex toho třešňového háje. No a vlastně tím se začíná datovat to slavné a známé, to, co všichni znáte, panu Marii v Třešních, tedy panu Marii v háji třešňovém. Ty okolnosti historické nakonec nezadržitelně spěly k první světové válce a tehda zámecký kaplan a mezi tím také líšeňský farář páter Pavel Pavelka vyjádřil veliké takové svoje osobní přání, aby ta kaple poutní mariánská byla obnovena. On se toho nedožil, protože zemřel na samotném začátku 20. století. Ale jeho následovník Metoděj Hošek, kterého už pamětníci třeba znáte nebo si ho pamatujete, než zemřel na sklonku druhé světové války, tak jeho následovník Metoděj Hošek za tou myšlenkou šel a v té době, která pro mě je takovou klíčovou a emotivní, vlastně v samotný předvečer první světové války v roce 1914 se mu podařilo za pomoci samozřejmě hraběcí rodiny a mnoha a mnoha líšňáků a dobrovolných dárců a abych tak řekl, dobrovolné pracovní síly se mu podařilo vybudovat tady tuto poutní kapli, která se dneska skví, tak jak se říká v té krásné básni, nad krajem jako bílá holubička. Mám pocit, že s tou novou fasádou je zase tak krásná, jako byla před těmi 100 lety. A podařilo se mu to nevídané. Skutečně tedy ta kaple byla obnovena na původních základech a Líšňáci od roku 1914 mohou svou bohorodičku uctívat na tomto krásném poutním místě. Je to právě 100 let. Za těch 100 let, uplynulých posledních 100 let, kdy ta kaple je nad krajem,
tak se mnohokrát převalily různé a taky hrůzné okolnosti dějinné. Ta kaple pamatuje veliké poutě v době meziválečné, ta kaple pamatuje ten nucený útlum národního a vlastně i náboženského vědomí za druhé světové války. Ta kaple pamatuje dobu, která byla velmi skličující po únoru v roce 1948. Ta kaple pamatuje nadšení a ten pokus o vnitřní obradu společnosti na sklonku let 60. v minulém století. No a ta kaple pamatuje taky každého z nás a každého z vás, tak jak jste sem přišli, protože tady jistě nejste poprvé, protože dodnes to poutní místo je vyhledávaným místem nejenom pro poutníky, nejenom pro, abych tak řekl, duchovní obrodu nebo duchovní očistu, ale je to místo hluboké, je to místo krásné, je to místo, které má svého génia loci. A já tedy věřím, že tady tuto devizu, tady tu hlubokou sílu myšlenky, ať už ji jakkoliv cítí každý z nás, takže ta kaple bude mít i pro generace, které přijdou po nás. Letos se tedy slaví to velké sté výročí obnovení Mariánské kaple na Kostelíčku. Kdo z vás máte pocit, že ten čas velmi rychle plyne a že je to všechno velmi rychle, tak prosím vás pěkně buďte úplně klidní, protože mám pro vás takovou radostnou zprávu. Už jenom 16 let chybí do dalšího vzácného kulatého jubilea, 400. výročí, kdy byla postavena ta první dřevěná kaple tady na Kostelíčku v roce 1630, 2030, to je chvílka, prosím vás pěkně. Za 16 let se tady potkáme a nemusíte být nešťastní, protože oslavy budou pokračovat v jakémkoliv duchu a pro každého z nás. Přeju vám krásný den, děkuji vám za pozornost a užijte si dnešní den a užijte si i další fázi oslav, protože tou další fází bude procesí s mariánským obrazem 6. července a tady na Kostelíčku bude sloužit mši brněnský biskup Vojtěch Cikrle, tak já myslím, že to bude s takovou velikou parádou a noblesou a velkou duchovní hloubkou. Příjemný den.
zdravení vám všem. Jsem urozená paní Eliška Bergerová, rozená Komorovna a nechala jsem tady léta páni 1630 postavit tuto kapli. Chtěla jsem tak poděkovat za zázrak, který nás tady potkal, víc synu. O čem to mluvíš, maminko? Vzpomínáš si přece, co se ti přihodilo tady, na tomto místě? Aha, ty myslíš, když se mé oči uzdravily ze slepoty? Ano, jedenkrát jsme se tady po vrchu procházeli a tu se zastavil a ukazoval si v jedno místo. Ano, a volal jsem, hleď, maminko, tamhle se co si třpití. Podívala jsem se tím směrem, ničeho jsem však neviděla. Stála tam nádherná paní, Marie Pana, s Ježíškem na rukou, krásným světlem ozářena. Od té doby vidím. Jsem přesvědčena, že Bůh tě uzdravil na přímluvu Panny Marie. Jako poděkování za tuto velikou milost nechala jsem na tomto vršku postavit dřevěný kostelík s krásným obrazem Matky Boží Pomocné. V červnu léta páni 1634 tento malý kostelík vysvětlil kardinál a biskup olomoucký kníže Dittrichstein. A od té doby mnoho lidí začalo k paní Marii putovat. Přicházíme sem, protože Panna Maria nás učí důvěře v Boha, v jeho lásku a jeho péči o nás. A my víme z historie, že poutníci, kteří navštěvovali poutní místo Vranov, pokračovali dále do Křtín a pak se zastavovali u nás na kostelíčku. Dále pak pokračovali do Pozořic a Žarošic. A nejživěji bývalo na kostelíčku na svátek navštívení Panny Marie. Právě na začátku července, 2. července. Podobně, jak je tomu nyní. A pak osvícený císař Josef II., syn Marie Terezie, přišel s dalšími reformami. Mimo jiné s úsporou času pro poddané. No ale tak, jak si představíte, tak poutě zaberou spoustu času. A proto bylo nutné redukovat kaple a poutní místa. Na vědomost se dává, že kaple Panny Marie Lišeňské, řečené v Háji Třešňovém, se ruší a bude zbořena. Nechce nahlásit ten, kdo chce kostelíček bourat a dokoupí materiál z něho. Podle nařízení jeho císařské milosti Josefa II. Vydalo léta páně 1784 gubernium v Brně. My Líšňáci nic bourat nebudeme, bouříme se. Rozkaz je rozkaz, ten se musí splnit. Jmění kostelíčku, stříbrné nádoby a pěkná roucha mešní budou zkonfiskována pro fond náboženský a z kostelíčku nezbude nic. A jak to tehdy s kostelíčkem dopadlo? Úřady nařídili a my museli poslechnout. Trvalo nějaký čas, než kostelíček z vršku nad Líšní zmizel. Ale zázračný obraz Panny Marie byl zachráněn a my jsme jej s pláčem nesli do farního kostela, kde pro něj byl postaven oltář. Představte si, obraz se ještě několikrát na kostelíčku odstoupil. Nikdo neví jak, nikdo jej sem neodnesl. Tento obraz, symbol Boží pomoci, i v dobách nejtěžších zůstal. Ale poutě, ty už se konat nemohly. Pokud dobře počítám, bylo to právě 1,5 století, co kostelíček na vršku nad Líšní stál. Zajímalo by mě, kdo se postaral o to, že kostelíček tu máme nový a můžeme opět pokračovat v tradici poutí. Tak na to si velice dobře pamatuji. A vy jste kdo? A já jsem páter Metoděj Hošek, farář Líšeňský. Povíte nám tedy něco více? Nesmírně rád. Víte, já jsem v Líšni nakonec pobyl dlouhých 50 let. Jak by mi její lid nepřirostl k srdci. Dokonce jsem tuhle farní kostel na větší chtěl nechat přestavět. Ale vraťme se do toho 14. roku. Tedy 19.14., abyste mi rozuměli. V tom, abych se pokusil splnit své dávné přání a to znovu postavit tuto kapli Panny Marie Líšeňské, mě povzbudili otcové jezuité, kteří uvedli misie. Když jsem oznámil tento úmysl v neděli na mši v kostele a požádal o podporu, tak to šlo ráz na ráz. Vždy to muselo něco stát? Samozřejmě, ale chvála Bohu, kolik dobrého toho přišlo od lidí. V pomoci praktické, v darech finančních a v modlitbách. No jen si představte, co všechno bylo potřeba zařídit. Tak za prvé, to byla úřední razítka.
od biskupské konzistoře a od státního konzervátora. Za druhé, to byl stavební materiál. To máte cihly, vápno, písek, kámen, hřebíky. No, taky jsem po večerech chodil dům od domu a žádal lidi o dary. Však jsem všechny částky pečlivě zaznamenával do farní kroniky, jen se podívejte. No a za třetí, to byla práce. Bez dobrovolné pomoci farníků by se to neobešlo. No a za odbornou práci jsme zaplatili řemeslníkům z Líšně. No jistě, nesmím také zapomenout na hraběte Ludvíka Velkredýho, hodného a šlechetného pána ku každému. To on daroval tento pozemek v Polích. A jak rychle šla stavba obče? No, i hned po rozmrznutí na konci února jsme začali kopat základy. A přitom jsme narazili na ty staré, myslím té původní kapličky, která byla zbourána za císař pána Josefa II. A tady je jeho povedených kumpánů. No, stavět jsme začali potom ku konci dubna a první pouť jsme plánovali na 5. července, tedy i hned po naštívení, po svátku naštívení Panny Marie. Takže to máme březen, duben, květen, červen, zhruba 4,5 měsíce. A 130 let poté, co kostelíček zmizel, tu stál nový. No jo, ale na jeho vysvěcení jsme si museli ještě počkat. Tehdy po těch událostech v Sarajevu, však víte, byly toho tehdy plné noviny. Myslíte, atentát má následníka trůnu? Přesně tak. Kvůli tomuto jsme poutní slavnost odložili. Tehdy se u nás v Rakousku-Uhersku začalo mluvit o tom, že vypukne válka. Nad Evropou se začaly stahovat černá mračna. No ale náš kostelíček. Tak, vysvěcení a první pouť připadla na neděli 2. srpna. Sešlo se tu lidí velké množství z celého okolí. Všechno bylo krásně květinami zdobené. Ve slavnostním průvodu šli družičky a nesli obraz Panny Marie Líšeňské v rámu pozlaceném, který poté byl sazen do hlavního oltáře. Všichni jásali, zpívali a velebili Boha a Panu Marii, že díky jejím přímluvám se nám podařilo obnovit tuto kapličku. Děkuji vám, otče Metoděj. Jsme vám nesmírně vděční za váš výklad a vaše cenné vzpomínky. Jsme rádi, že i my můžeme pokračovat této tradici poutí, že kostelíček opět patří k panoramatu naší obce, že je také součástí identity nás, obyvatel Líšně, a že nám toto místo pomáhá na naší životní pouť. Této velké radosti, ve které se přidáte i k tomu, co zakoušeli vaši předkové zde, kdy chodili prosit za své manželství, kdy chodili prosit za to, aby se jim vyhnula válka, prostě nemoci a kdy zde získávali sílu k tomu, aby prožili život skutečně v jeho blízkosti. A takže to požehnání, které následuje, je také určeno pro vás, aby vás život neporazil, ale abyste byli vítězi nad jakoukoliv smrtí a nad jakýmkoliv rozdělením, hříchem. Abyste byli připojeni ke Kristovu vítězství. Pán s vámi. I s tebou.
Bůh Pán nebe i země nás dnes shromáždil k výroční slavnosti posvěcení tohoto kostela. Ať vás naplní hojností svých darů a ať vám žehná. Amen. Líšeňská kapelička tradice má pro mě nebo v mém vnímání tři sféry. Jednak je to ta sféra duchovní, náboženská, to jsou všichni ti předkové, ty generace, které sem přicházeli se modlit. Jednak jsou to líšeňské krajované poutě o červencových nedělích, které mají velkou tradici, no a jednak samozřejmě jsou to všichni ti, kteří se sem nechodí modlit, ale pravidelně ke kapli chodí a cítí se tady dobře. Možná, že i v tom je velká síla a hloubka. Tak pro mě je hrozně důležité, aby jsme využili líšeňskou kapličku nebo z té výročí znovuobnovení k tomu, aby jsme posílili vztah líšňáků k tomuto místu a ty byli ochotni za něj bojovat, aby tady zůstala tahle kaplička, aby tady zůstala tahle kulturní památka, aby tady fungovalo to, co tady fungovat má, to znamená sousedství, obec a Líšeň jako taková. Když stojíme tady na kostelíčku, mám vždycky velké přání, aby tak jako naši předkové, kteří sem chodívali a s úctou, vzírou vzývali panu Marii, aby i lidé naší generace se tomuto vztahu náboženskému cítění naučili. Místo si zamilovali a zde se vždycky setkávali.